Cyklisti. To je dneska krásný den na ježdění na kole. Tak dáme sem tohleto, kondom, tak Robertek a rádio. Já už lezu, se krásně ještě jsem se vyhonil. A nazdar. Nazdar. Ale A kerem. já se nevejdu, vole. Musíš. Čum na mě, já to na tom kole umím, já BMX. Ukaž se. Kretenem. Pomož mi. Máš tam baťoch? Já jsem takový lempl, že to nedokážu. Tak čumíš, to tam přidělej a máš vytřeno. Jo, dobrý, díky. Tak, Ať si koukej na experta, do prdele. Kurva, teda do piči. co děláš? Nic, ležím. Pojď, pomoct, do prdelky. No, můžu. Počkej, něco mě napadlo, počkej tady. No to kam mi to bere? To je cikáne, že mi to z toho štípneš. Neboj. No tak pozor, teď se ho dám jet. Tak aerou do prdele. Co děláš? Útočím na zem. Jo, počkej, už teďka mám už nápadou pro vždycky. Tak, to vezmeme. Snad mu to nebude vodit. Hele, něco jsem vyhrabal. Nebo už není. To jsou sousedové kolečka ze sekačky, ne? Jsem našel jenom na kombále. Tak, čumíš, viď? Teďka to zkus. Hustý, já jedu. Tak čumíš, viď, jak můžeme jezdit na kolečku. Mám to úplně nejvíc. BMX, tip-top, plnej. Díky. Tak jedem, jeď. Už jedu, hele, sorry, že se mi spadlo. Ty seš debil. Takový drahý věc. Sorry, dobré, tak jsem tě rozbil. Víš, jak byl drahý, budu třeba od Vietnamců. No já si jedu kolem lampy. Pomoc mi! Co zase ten debil je? Ach jo, to jsou sračky samý. Ach jo, co to je? Tak, takový šprcky. Ale není tady pát, tak mu to vyhodíme. Tak. Prázdný baťoch je hnedka lehčí. Baťoch. Co to je za nementa? Co to je za masta? OK, run. Ty seš debil. Já jsem takový většinou debil, než tebe jsem ještě neviděl. Promiň no. Hele, podívej, musíš takhle. Je hrnec krásnej. Šum, skurvený spacák. Do píči. Jsi debil. To byl můj? To je Ne, tvůj. tvůj, tak si ho nech. Ne, jo, počkej, uno momento. Hele, žebřík. Já se počím bez dovolení. Vem ho zdrhej. Děkuji. A chytej, hele, koukej, vidíš? A ještě přivázej. Jo, to dobře. Tak na popelnice jsem si počul těch pánů. Co mi řvali, ale popelnice se vždycky hodí. Pocák, tohle nebude, to budeme potřebovat. Rádio. Ne, to je můj porostní máč, nevyhazuj ho. Ten je na hovno už. Co tady máme? To jsme ne. Lubrikační gel, to bude stačit takhle. Kde jsou moje kondomy, Ale hele. pánev, pánvička, spacák a dešník ještě a pumpička a další ten. Opravdu kyblík. Tak jdem. Jedem. A keď ty strágoro, jeď. Počkej na mě. Co to zase zrebila, on to nevěděl ani kopeček. Pomoc! Do prdel, to je debil, to je větší já jsem větší výmasta fakt neviděl. A jedu a zase ne. Pomoc mi. Já ser si, já vím, že vyliš prdel nebo radši, jo. Já Tak. tě přivážu. Tak jsem se otočil a dej to sem. Tady to máš. Tak, vážeme. Tak a jeď. A jedem, ale Do prdele. To kam zletěl. To víš no, letecký den. To je debil, takový drahý věci. No, to moc. Takže tam nahlasím, aby to neviděl. To je kretén, to já jsem něčeho debil neviděl. Jeď. Jedu. Já taky. Neříkej. Já si jedu. Já taky. Jedu. Blbr. Tak. Dobrý, ne? Jo. Super. Zvládli jsme to. Tak let's go, Do prdele, poslední kolo. No tak jeď. No promiň, Co to je za dementa? se to rozbilo.
Ty seš kreten, To ani víš, no. pořádný kolo si koupit neumíš. To víš, no, to byla to Made in China. Takový krásný kolo jsem ti zničil, to je jedno. No nic. No hele, já jsem takhle ty hrábě, který jsem vytáhl z popelnice, jsem to bude držet. No to je nápad. To je nápad, a joho, to neumíš, viď? A? Tak, namontováno, tak, otoč se. Pojď se kreténe. No Tak. dobrý. A teďka Tak. nasednu a jdem. Jelej, pohyb. Hoď prdelí. Jo, pojď, jdem, šup, šup, jeď, Můžet? jo, jeď. Tak let's go, go, go. No jsme to zvládli, a jeď. Let's go, go, go. Jedeme Je. si tu krásně. To je malý. Jedem, hustý. Oh shit. To prdele. Co to je za rementa? To víš, to byl ten tvůj speciální žebřík. No dík, jsem zapůjčil od nich přece. No To musí. super, teď je na sračky. Je, můj kyblík, teda kyblík, hrnec. Pojď ale, sedu na to kolo, tvůj popelnici. Ale, volant. Porno To je- snímač. To je debil, to je debil. Ale volant, nepostavíme auto? Ne, radši ne. Víš, jak by Jdu. to dopadlo. A já se nastoupni si sem a jedem. Tak, jdem znova. Jedem si. Podívej, všechno to musím odřít já. Jeď. Do prdele, do No, píči, bom. Au, to bolelo. Jsi debil, nauč jezdit na kole. No ty to neumíš, ty jsi to už dvakrát ošlakal. No, co kecáš, já to umím. Skurvený BMXko od Vietnamců. Ne, neskazuj ho. Hele, už budeme kolečka, budeme si s nima hrát, jo? S těma párátkama. No hele, počkej, klapcíky. Tak a restart. Hele, počkej. A na, no, takhle, a počkej. A na 3, jo? Raz, 2, 3. A teď, raz, 2, a 3, a raz, A raz, a 2, a 3, a 4. a Raz, raz, a a dva, 2, a 3. a 4, raz, a dva, a